Je 6 minut po 9. hodině pátek se mnou ve studiu známý český designer Max Velčovský. Vítám vás tady, dobrý den. Dobrý den. Každý tvar má svoji roli, říkáte, a my jako designéři jsme trojdimenzionální vypravěči. Proč to tak děláme, dodáváte, závisí na době, ve které jsme vyrůstali, ve které žijeme, na knížkách, které jsme četli a tak dále a tak dále. Zkusíte mi definovat, co vlastně definovalo Maxima Velčovského? No, je to trošku na další vyprávění, ale, myslím si, že to vlastně je ten život, jak, člověk, který prožil. Takže já jsem se narodil v roce 1976 a ten dojezd toho minulého režimu jsem zažil ve, 12-13 letech a pamatuju si vlastně docela relativně dobře, co se dělo tenkrát. No a pak jsem zažil ty divoká 90. léta a, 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 a dneska tady žiju s váma, takže víceméně jsem si z toho minulého režimu vlastně vzal nějaké jako poučení a i stejně z těch 90. let, kdy tak kontrast, kdy se nevyrábělo nic v uvozovkách, nebo se vyráběly stejný předmět třeba 10 let, vůči tomu těm 90, kdy se třeba v tom našem oboru spousta továre a manufaktů dostali jako do takových trošku tunelářských rukou a my všechny z našich daní jsme to platili, protože ty tuneláři si vlastně vydírali všechny vlády, ať to byla sociální demokracie nebo ODS a vlastně říkali jim, že když položíme my tady ten náš průmysl, tak přijde o práci tisíce lidí, takže že oni to do toho sypali ty peníze, no a jednoho dne to vlastně položili, oni, si, oni to vlastně si založili nový firmy stát to odlužil a pak si to koupili jen s nastrčenýma firmama v podstatě znova, to se dělo, takže, takže to naše hospodářství jako procházelo těmohle divokýma jako vývojem a my jako designéři jsme vlastně do toho moc nemohli ani vstoupit, protože oni nechtěli, aby jim někdo navrhoval, aby tam přišel někdo, nedej bože, kritizoval třeba, jak se to dělalo do teďka, nebo, nebo navrhoval něco nového, protože vlastně to, to, to staré a tak dále takže moje, moje ten, ten ten způsob přemýšlení že si já, já mám rád já, T, takový ty velikány z toho socialistického období, jako byl Stanislav Lachman a, a spousta vlastně věcí, které byly v navržení tak, aby vydržely dlouho. A stejně tak mám rád kutilství, to, to, ty víkendové emigrace. K tomu se budeme ještě věnovat, to bude no, samostatná kapitola. Jo, jo. Ty víkendové emigrace vlastně na, na, na všech nás, jako na, na, ty, na ty chalupy a, a to kutilství na nich a ty, ty, časopisy toho jako udělali urob si sám. A, No a pak mám, a pak mě vlastně ty 90. když jsem se jako prostě student jako dostal do úplně bizarních jako situací, kdy po vás většinou ty šéfové si sami vykreslili vy, vy, loga, jo, a skoro si navrhovali ty věci sami. No, a pak těm serióznějším firmám, které vlastně existují dneska, vznikly třeba kolem roku 2000, a, a později, jde už si vlastně spousta těch šéfů, co studovala v Americe nebo, nebo na západě, vrací domů a zakládají třeba firmy nebo, nebo oslovují designéry a direktory, aby jim vlastně pomohli s nějakou vizí. Takže člověk prochází těmi, těmi, těmito, těmito etapami a vlastně. Fatální věc je ta, že já jako designér mám jako možnost navrhnout něco, ale kdyby někdo oslovil vlastně někoho jiného, tak ten předmět vypadá úplně jinak. Takže... Mm -hmm. vy, vy jste řekli jednu důležitou věc, že si vážíte některých vlastně designérů minulosti, protože navrhovali věci, aby vydržely dlouho. Já mám pocit, že dneska se věci nenavrhují tímhle způsobem, ale je to možná jenom moje neznalost. Ja, měli by se navrhovat nebo navrhují se tímto způsobem, ale ten minulý režim vlastně potřeboval tu matrici. Všichni víme, když jsme kupovali máslo, tak ta cena na něm na ně byla vytištěná a vlastně se neměnila třeba 10 let, jo. A on to tak byl podobný, i ten obalový design trošku reflektoval i ten produktový design, že se ten prostě předmět jako vyráběl hodně dlouho a měl prostě vydržet nějakou dobu. Z nějakých technologických důvodů. Dneska je ten vývoj tak jako e, rychlej, že když si uvědomíme, že jsme ještě. Já v roce 99 neměl e-mail nebo první e-mail, jo, a dneska mám jako smartphone, do kterého se vejde vlastně spousta přístrojů, které by se nám tady vešly do toho studia, tak jsou vlastně ty jedné krabičce. Takže ten, ty, o, to odumírání toho designu je vlastně způsobený zrychleným rychl, vývojem zbytečně, teda, a často. No a, a e, myslím si, že ty dobré věci jsou navržený i, by měly být navržený tak, aby vydrželi prostě 15-20 let třeba jed, po jednu generaci. Zrovna, zrovna ten obor sklo a porcelán, ve kterém se třeba já pohybuju nejvíc, tak ten to takhle jako má. Ten hrnek, jeden můj student, Adam Železný, teď vypracoval vlastně výzkum a, a spočítal to, spočítal environmentální stopu jednoho hrnku a ten vysoce převažuje nad pedláhový, protože když používáte ten hrnek fakt jako 10-15 let a tak, tak je to silně ekologická věc, která se nakonec může rozbít a, a vlastně nezašpiní přírodu, když to tak vezmu. Já vždycky, když přemýšlím nad designerovou prací, tak si říkám, že jsme zahlceni v současné době přemírou předmětů, které fakt nepotřebujeme. Ale neustále se to na nás valí a to množství je úplně šílené. Říkám si, stane se někdy designérovi, že mu přijde až nemorální navrhovat na další designy a předměty. A jak se s tím vypořádává? To se, to, to, jako v mojí hlavě se to odehrává, nebo stane, nebo takhle člověk vlastně přemýšlí, jo, vlastně proč jako tu další věc má, proč má vlastně být, být ta další historická vrstva eh, podrobena mým, eh, prostě mojí práci, nebo nějakým mým stylu přemýšlení. A někdy člověk vlastně i během téhle ty té jako sebemrskačský eh, Minutky, jako vteřinky, tak přijde třeba na nové řešení a uvědomí si, jako vlastně nějaké nové cesty. Takže někdy, jako ten trh nám nabízí obrovskou lavinu nepotřebných věcí. My, my jsme tady šli jako Vejnohradský, tak bychom mohli možná polovinu obchodu také zrušit, protože jsou zbyteční a vlastně jenom určitý předměty by nám jako stačili stačily k životu. Ten prostě vývoj člověka. Je, je, založen na inovacích a uh, ty inovace často jako mohou být, mít jako o, o, ovlivněný spamem, jako to máme vlastně v životě. Máte prostě... zaspamovaný život hodně? <coughs> no, Třeba ty e-maily nebo ten tok informací, jo, vlastně člověk si odkrývá, nebo e-maily třeba po, po, po roce a dvou, kde má různý pozvání a různý nabídky ke spolupráci. Já občas e-maily přeskakuju a někdy je nečtu. A, takže mám radši, když mě někdo zavolá a, jako, nebo, mě, nebo mě třeba potká. A, a vlastně ten tok informací je, je jako takový, že vlastně normální člověk často. Vlastně neví, jako, co si z toho má vybrat. Ono to je vlastně jako i ve spravodajství podobné jako s těma fake news. Zkusíme se vrátit ještě k té otázce, když je vlastně náš svět přehlcen předměty s čímž jste souhlasil. Proč navrhovat další? On to má několik vlastně úrovní, dle mého názoru. Já, já, spousta vlastně věcí je vyrobených na nějakou dobu a ty se nám prostě rozpadnou. To můžou být takový skandinávský řetězce, který přinášejí do, do, Čech vlastně kvalitní design, ale ten kvalitní, jakože esteticky kvalitní design, ale často třeba ta praktičnost jako nemá trvalé hodnoty, takže se nám rozpadne postel nebo židle nebo nebo předměty, tady tam kupujeme prostě za pár let. A pak vlastně nutně musí někdo navrhnout alternativu. A ta vlastně konkurence přináší lepší alternativy a horší alternativy. A to je vlastně, proč se navrhují nové a nové předměty, protože si myslíme nebo i víme, že ta, nová, ta další alternativa by měla nést vlastně buď známky jako lepší kvality, anebo prostě někoho napadl nějaký business model, kterým může prorazit prostě jako konkurenci a tak dále. Takže on ta, ta, je, to, je, to, prostě jako v životě, kdybychom si řekli, že by vlastně bylo lepší, kdybychom všichni nosili stejnokroje, tak s tím celá společnost, tak s tím společnost asi nebude souhlasit a hmm. prostě každý se jako vymezí dle vlastně vlastního nějakého stylu, názoru, energie a tak dále. Rozumím. Vy máte poměrně pozoruhodnou sbírku různých věcí. Mezi nimi jsou reklamní poutače. Máte nápis někde kuřecí speciality, nádraží, veteřnictví, u Čapka, smíšené zboží určitě taky máte, že jo? To mám taky, já no, no. K čemu vám to je? Já vlastně ještě nevím úplně k čemu, ale, ale jako někdy tam cítím, já jsem chtěl založit vlastně muzeum všeho. A... Kde to máte? Máte 100 vlastně... sto, sto dolů? tak, no, nějaký takový různý prostory a u kamarádů v garážích a v různých prostě na různých místech a ty nápisy jsou pro mě, každý má jako vlastně jiný význam, já s nimi, já s ním mám jako vlastně jak pracuju, protože ty nápisy byly k něčemu stvořený a dá se s nimi jako pracovat jako kolážovitě, takže mám v plánu z nich vytvářet nějaké artefakty, takže, takže zatím sbírám, ale u mě to je tak jako normální, já třeba 10, 15 let jako něco sbírám. Nebo, nebo něco nazbírám a 15 let to nechám ležet. Mám. Tak mám třeba u rodičů prostě socialistický umakarty, Makarty, chudáci, oni tam mají prostě složený kde v garáži u Makarty, který byly v takových karosách, těch, těch nebo na židlích, na židlích, nebo na, na, jestli, já, teda nechci být za pamětníka, ale já jsem na, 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 základní škole měl tu u židli a u stůl v jídelně a tam byly takový ty bruselské čárky, jako s takovým bruselským stylu, jakože to bylo prostě ještě no to 60. Moment, vy jste teď nedávno dělal pro nejmenovanou dlaždičkárnu taky čárky. Ano, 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 to byl tam možná nějaký pra prapůvod no, no. tady v tomhle. A já jsem to vlastně vybarvoval vy, vy, vy a ono se to jmenovalo umakart. a já jsem si tenká na střední škole říkal vlastně Umakart je you make art, jako když to v angličtině jako rozložím. Takže jsem tu školní lavici bral jako, že já dělám umění nebo ty děláš umění jako tím, že vlastně vybarvuješ ty, ty kostičky a vždycky ta ukýzečka to jako umila. a my jsme měli jako druhý den zase možnost si to vybarvovat znova a tam jsem jako vlastně jako našel jako takovou, takovou vlastně inspiraci a nad, nadhos. A já tak jako zkoumám ty věci, já se na ně dívám, nikdy se rád nudím a někdy rád jako obdivuju, objevuju jako obyčejné věci. Takže třeba ty umakarty jsem prostě přemluvil mého tátu, když mi bylo prostě asi 18. A jestli pojďme do semtí, na tom, tam se vyrábí Semtex, tak je, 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 takový boční produkt toho Semtexu, v podstatě, nebo té močoviny, je ten umakart. Jo, to je smradlavá věc, prostě to jsou ty desky, které se lepily na ty autobusy. No, přem, překecal jsem, že jsme nekoupili pos, poslední jako skladový sbírky toho umakrátu, protože jsem strašně potřeboval tu věc a, a, a vlastně jsem e, předpokládal, že to za, za 20 let, že to použiju a, a mám to tam a přesně vím, co s ním chci udělat, ale ještě, ještě nenašel ten správný čas. Tak na výstavu You Make Art na tu stra těším, to bude jako senzační. Když chodíte po těch vetešnictvích… Hledáte tam něco konkrétního, nebo vás jenom jako designera fascinují tvary díváte se na to prostě, co tam je, nebo hledáte sběratelské kousky, jak to je? Ona ta věc většinou hledá spíš mě, takže, takže já když tam jdu, tak já pokaždé prostě něco najdu. A... Co jste našel teď v na poslední době třeba? Člověk naš, najde třeba, já mám tendenci mám takový projekt, vlastně, že bych chtěl Českým muzeím vlastně věnovat, každému muzeu věnovat něco z mé sbírky. Já jsem třeba zjistil, že v německo muzeu mají takový krásný set vlastně třeba z toho bruselském stylu. A chybí jim tam v tom, v, tom, v tom servisu, který byl pravděpodobně prototyp, jako jedna vázička, kterou mám já, Prostě někdo ji ukradl kdysi, nebo, někdo, nebo jí designer prodal, ano. nebo někdo umřel a, a, a od toho designera to prostě střel dál, takže, takže já bych třeba chtěl tomu umprumu to věnovat, aby se to skompletovalo. Nebo prostě zase jsem se všiml, že zase třeba v Brně jim něco chybí a, a, a člověk to má někdy jako vlastně zašitý, a, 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 třeba jsem, třeba je, jsem jako byly doby, kdy jste přišla do vetešnictví a tam se našla pozůstalost za tisíc korun, fantastický, prostě paní Velíškové, a direktorka Škrdlovic, Škrdlovické sklárny a, a prostě jste koupila sto toho jako vodní, který by mělo patřit asi někomu dalšímu. Takže já jsem si v těch prostě e, vždycky člověk narazil jako na strašně zajímavé jako věci a bohužel ty vetešnictví vlastně v Praze jako, jako, by zanikly, jako existují jenom pár. Je jich málo, ne? Je jich málo. A, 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 já, to, já to potřebuji k životu a myslím si, že by to mělo být jako podporovaný každou čtvrtí. Každá čtvrtí by měla mít jako svoje vetešnictví, aby lidi ty věci nevyhazovali a dávali je tam. Já je dávám k popelnici třeba. To je, to, je taky, to je, taky, jedna z možností, ale oni to budou někdy k popelnici prostě... se dívat někdy třeba. No to, neustále vyhrávám kontejnery a, a, ten český syndrom toho, že naplníte kontejner večer a ráno je prázdný a večer je zase plný a zase ráno prázdný, že to jako ty sousedí, vyhoděj a pak to druzí sousedí zase jako natáhají domů. Jako výborný. Já jsem si takhle normálně nedávno jsem vyhazoval prostě kontejner, tak já musím vždycky dělat očistu, tak vyhodím třeba kontejner a tam jsem dal takovou jako ledničku, kalexku, prostě starou a teď druhý den a tam je normálně model předtím na tom samém místě. Takže někdo musel přijít, vzít si tu moji lednici a dát tam ten starý model prostě z 50. let, takovou tu kulatou nádhernou. to, to a byla prostě... nádherná. A tu jste si vzal. A tu jsem si jen teda nevzal, protože to, by bylo, to, by, to, bych jako moc nevyhrál. Ale <laughs> přišlo mi jako fascinující takový ten jako, jako prů, průjezd s časem, že tam dá, vyhodíte jako novou, jako relativně novou lednici z 90. let a, a druhý den nevěříte vlastně očím, že se proměnila vlastně v, model předtím. A až najdete v tom vetešnictví něco od Velčovského, tak jaké to bude? To já jsem našel. Já jsem našel ve Třeba v Londýně, byl prostě slavným, slavným takovým jako free marketem, prostě blešáker, nebo to na Portobelu, ale ještě někde jinde. A vidím tam svoji kasičku, prostě takového lva. Já jsem dělal takovou kolekci starých, jako sošek figurativních, do kterých jsem vyřezával vlastně díru a staly se z toho kasičky a teď tam přijdu a ten chápek na mě jako, to je prostě 19. století, to je paráda, takhle já, se podívám, tak to otočím a vidíte tady to jméno, a tady to je moje občanka, tohle je to jméno a to jsem dělal já prostě před 15, 20 lety, <laughs> byl v šoku a, a, nechcete mi to podepsat, a takže jsem našel v Londýně prostě svoji věc na Blešáku, asi za, asi za 180 liber nebo něco takového. Ta slušná, na 19. No, no, století slušná no, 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 cena. No, takže, takže nacházím svoje věci i na blešácích, nebo i ve vetečnictvích. Vy jste zmínil v tom našem rozhovoru přemka podlahu a někde jste řekl, designéři jsou jen vzdělanější kutilové s akademickým vzděláním. Na tom si trvá. Na tom se trváme. a jsem ještě zapomněl zmínit důležitou věc, že, která mě formovala a to vlastně vyrůstání jako v domácnosti z, z mých rodičů, protože... byl výtvarník. Tak? Ano, ano táta, tá, tá, tá je výtvarník a my jsme byli vlastně do té revoluce skoro jako v jedna plus jedna a takže rodiče byli v kuchyni, mě v pokoji a v tom malém bytě vlastně člověk vždycky z něho jako, když prchnul někam ven nebo prostě jinam, tak rodiče nás brali do, často prostě v té komunitě do ateliéru uměl, všech umělců. Já jsem si u těch umělců uvědomil vlastně, že to chci dělat a, a vždycky jsem obdivoval prostě, když přišel člověk Frankišku Ronovskýmu a k paní Pešicovi a Štorkovi a k Lízlerovi a, a ke všem prostě Jiřímu Kolářovi a vlastně k, k, k těmhle velikánům, tak jako vlastně člověk jako, Preclíkovi a Adolfu Bornovi a vždycky vám něco nakreslí do památníku a tak dále, takže jsem jako vlastně byl okouzlen tím momentem svobody a těch možností výpovědí a to byla ta jako takový to, ten jako vlastně ta jedna stránka toho jako umění a pak ta druhá stránka je to kutilství, kde nebo ty umělci byli všichni vystudovaní. a pak ty kutilové je ta druhá půlka myslím si, která mě ovlivnila a to je ten přemek podlaha, jako taková ikona toho No dobře a vy se tomu smějete nebo vám to já připadá... se tomu, připadá? Já se já to jedna, já tam vidím jako, jako silné jako vnitřní podněty, jako něco tvořit člověka a zároveň teda jako z, toho, z té stránky toho v úzovkách edukovaného člověka, tam člověk jako vidí jako dadaistické jako prvky, když, když prostě člověk vidí video, jak se dělá snowboard, vlastně jak se dělá vázání z kanistru, jako se zakladatelem te tehdejší snowboardové scény, tak to jsou někdy jako vlastně pro nás dneska už usměvné věci, ale, ale člověk si uvědomí, že u toho přemka podlahy vlastně mohlo vzniknout jako obří trend, který je dneska jako dneska je snowboarding, teďka to bylo skoro na hranici illegality a dneska je to jako mainstream a vlastně součást naší jako civilizace, když to přežijeme, takže, takže ono, ono v tom kutilství jako vznikají jako obrovský, jako je obrovská energie a člověk si může jako podle nějakých časopisů jako ty věci jako udělat sám a nebo dokonce vymyslet a a, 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 a furt, furt, říkám to, že jsme jen jako takový jako edukovanější jako kutilové, protože ten, ten, stejně, stejně, já se mám nejradši jako ten model, když si jako člověk udělá sám, nebo si ho vyzkouší a, a fakt je to to kutění, že si to jako tisíckrát jako složíte a zkusíte a pak vlastně jdete k, k tomu výrobci třeba před, s nějakým jako modílkem. Finále. Máte dílnu? Já mám, mám ateliér, kde, se kutí. kde, se, kde, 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 kde si ty modílky jako někdy dělám. Já jsem byla nedávno v Itálii a dívala jsem se a vlastně od skútrů přes hrnečky na kávu a tak dále, je prostě jsem viděla samé krásné věci, ale měla jsem takový pocit, že my to tady ještě úplně jako neumíme. Je to tím, že ta kontinuita byla takhle přerušená, nebo, nebo máme jiný druh vlastně vnímání estetiky, vkusu a tak dále? Tak máme, máme, jiný druh a zároveň, zároveň jako ta kontinuita byla narušená, ne úplně přerušená, a, ale určitě ten, ten zásadní jako moment, který se stal jako, e, vlastně, v tom socialismu nebo komunismu, který nebyl nikdy dosažen na, na šlický, e, tak e, tak v, v podstatě byl nejhorší jako přerušení rodinných tradic. Ta Itálie je založena na, to jsou všechno rodinné firmy a vždycky nějaký otec zakladatel prostě založil prostě auto, auto, automobilový závod nebo, nebo nábytkářskou firmu a ty vlastně fungují až do dneška a bohužel ta dochází k tomu, že ty potomci, první potomci nebo další potomci často to prodají do nějakých fondů a ty fondy vlastně neví, co s tím a myslí si, že to je dojná kráva, dosadí tam nějaký jako vlastně správ a myslí si, že ten design jako od někud vyrůstá, jako, ale vy, vy ztratíte ty vizionáře a ono bez těch vizionářů pak jako spousta firm jako nepřežilo a stanou se korporátními, což je strašná škoda, protože ty jako otcové zakladatelé je totální jako cit pro to a řvali na ty obchodníky, kterým říkali, my musíme prodávat a oni, oni říkají, vy budete prodávat to, co tady a direktor jako vymyslí, protože vy jste tady od toho a obchodníci jako, prostě měli, měli vlastně potřebu prodávat něco něco průměrného, aby to bylo pro všechny a oni a oni jako ty ty zakládalé mají tu sílu jako vlastně říct ne, jako že tady jsou vize, ty ty vize hmotníme a všichni se jako tomu musí přizpůsobit a kdo to nechce, si to nekoupí. Já vás poslouchám a říkám si, jak moc vlastně maxima Velčovského pálí politika globálního světa, protože já to tam slyším. No, tak to je politika globálního světa, jak asi možná podobně jako všechny ostatní, ale, ale člověk to jako vlastně. Prožívá, protože vlastně to ovlivňuje na, na naše okolí. Tak jako vlastně třeba válka na Ukrajině je součástí i na, i našich životů a je určitě důležité zamýšlet se nad tím, jak by vypadala jako náš vztah k Ukrajincům třeba za babiše a za Trumpa, jo, kdyby ty volby dopadly jako vlastně jinak. Jo. Velmi pravděpodobně jinak by to dopadlo. A, a takže takže politika je prostě my. Je to to, to nejdůležitější, co my musíme udělat, je vlastně volit jako tu aspoň nějakou zajímavou nebo důležitou reprezentaci, která má nějaký rozumný názor na, na tu věc. A, a, a protože sami jako velmi těžko ty věci můžeme odevnit, tak, takže ten hlas je strašně důležitý. A pro, proto ta politika je součástí i těch továren, protože my jsme designéři, kteří ve finále vymýšlejí něco, aby, aby vlastně jsme podstatě to soukolí jako rozhýbali, aby se ty věci daly vyrobit a ty věci vyrábí často jako tisíce lidí, a mají na to nějakou výplatu. A když se ta prostě věc jako neprodává, tak je, tak to může být částečně naše chyba, částečně výrobní chyba, jo? a vlastně to součástí i, i, i politiky, jako to design je, je, může být politický názor Skandinávie kdysi pře ovlivnila celý svět svým skandinávským pojetím designu, se říká čistý design, skandinávský design, protože se rozhodla finská vláda, že bude jedno období podporovat prostě lidi, jako byl Tapio Virkel Kai Frank, Sara Hope a vlastně ty jako Timo Sarpaneva, který vytvořili prostě pocit o skandinávském designu a od té doby to je fakt business model, který totálně z toho Skandinávie je do dneška a je to prostě součástí jejich jako hrubého domácího produktu. Skandinávský design je fenomen, ovlivnil to celý svět, jako stejně jako italský design. A, a takže takže zpátky ještě k té Itálii, že každá ta věc má, prostě každá ta země má svoje kulturní jako kořeny a, a, to, čeho se dotýkáme, jako ideálně by mohlo nebo mělo vznikat jako vlastně v té zemi, aby jsme to nemuseli dovážet přes půlku planety. Když už jsme s Maximem Velčovským mluvili na téma Ukrajina, tak se pojďme bavit o desátém ročníku Signál festivalu, který začal a kam vy jste přivezl z Ukrajiny vyhořelá auta. Stojí teď na Mariánském náměstí? Stojí na Mariánském náměstí a vlastně já jsem byl osloven k desátému signálu, jestli bych se nezapojil do akce. A vlastně signál je formát prostě čtyřdenní nebo pětidenní, funguje hlavně v noci a já jsem zvolil prostě styl instalace a říkal jsem: Hele, signál je tady o toho, aby reflektoval, co se děje v umění, v designu a prostě ve společnosti. Já jsem říkal: Hele, ale tady prostě pro kreativního člověka je, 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 je válka prostě téma a a bohužel je to takový, nechci říct trend, ale, ale je to prostě součást našich životů. A pojďme udělat nějakou instalaci, která která na to upozorní. A, a pro mě, jako designera je, je je automobil vlastně symbol svobody. Ačkoliv jsem byl militantní jako aut, antiautomobilista, tak s dětma člověk jako někdy e, to auto využívám a vlastně vlastního. A, a, a prostě, když jsem viděl tu katastrofu, která se stala, vlastně ta katastrofa stala vlastně v roce 2014 a nikdo na to nereagoval. Jo? My jsme vlastně Ukrajincům sežrali vlastně Krym rusové a vlastně nic moc se nestalo. A teprve, když začaly lítat ty bomby, tak jako vlastně lidi začali jako si toho všímat, uvědomovat se tak já jsem prostě chtěl tý... Tý, tý, tu katastrofu vlastně přenést jako na to majánský náměstí, který má ty souvislosti, prostě to Clementinum, je ta studnice moudrosti, sbírá ty knihy a distribuje tu moudrost a, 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 a vlastně mezi lidi a, a, a magistrát je politická instituce, ze které se rekrutují politici často do vys, ty nejvyšší politiky a je tam husová ulice, má to takový vlastně takový vý, význam kde auta svítí na ty instituce a kouří a doutnají. Doutnají a má to jako vlastně lehce teatrální jako moment pro někoho může mít, ale je to prostě záměr, protože vlastně ty auta jako jsou z těch nejdrsnějších oblastí Buči, Hostomelu, Irpině, kde se našly ty masové hroby. Vy jste tam pro ně jel? Vy jsem tam pro ně nejel, protože jinak to není tak jednoduché se dostat jako do, do, do váleční zóny a, a, bylo jednodušší prostě oslovit ukrajinské e, partnery, aby našli auta a hlavně našli jejich majitele, protože když vybuchne auto, tak prostě nemá SPZ, nevíte, komu patří a, a, ty lidi sami o sobě, když o sobě ví a, ty, a kde ty auto byli, jsou, tak se přihlásili a s Postbellum jsme, Postbellum udělalo rozhovory s nima a my tam vlastně nabízíme nebo ukazujeme vlastně příběhy těch přeživších lidí, kterým patřily ty auta. Je tam vlastně, jsou tam, dochází tam zajímavý momentum, kdy si vlastně člověk často e to neštěstí jako může uvědomit skrze jako třeba rozhovory s těmi s lidmi, ale tady najednou vlastně se konfrontujete vlastně s nějakým automobilem, s nějakým majetkem, s něčím, co bylo vynalezeno jako symbol svobody, protože auto nám umožňují se prostě dopravovat, kam chceme. Dojedete prostě na, na výlet do práce, do školy. A já třeba do fabrik, protože jsem se prostě nedostal všude vlakem, takže ten automobil je jako důležitou součástí našich životů. A najednou tady ten symbol svobody prostě rozstřílený, rozbombardovaný, vyhořelý a doutná tam. A vlastně přišlo mi jako vlastně důležité, protože už jsme všichni tak nějak trošku jako bohužel znudění tou válku po půl roce a začínáme řešit prostě ty, ty další jako věci, které s tím jako přichází, jako jsou energetická ceny. Energetická, krize, energetická a krize a tak dále ale v podstatě za kopcem se zabíjí děti a ženy a, a, a jsou odvleč, od, odvlíkány děti prostě na převýchovu, jo, prostě jako, za, jako za, prostě za Hitlera a je to prostě strašný a a ten formát je prostě čtyřdenní a má podle mě svůj význam touto instalací jako na ten problém upozornit, protože bych asi reagoval jinak, kdyby to měla být socha na náměstí nebo, nebo, nebo jiná, jiný formát. Co bude s těmi auty pak? Ty automobily jsou vlastně, jednak oni už projevily zájem určité instituce, které se zabývají tímto tématem, protože s v té imigrační krizi, která je největší od druhé světové války, tak sem přicházejí kreativní lidé, takže jsou instituce, které umělci prostě sbírají jako to, co se děje jako vlastně v té ukrajinské komunitě a toho, to jako i, i, toho součástí. Takže některé instituce nás oslovili, že by chtěli třeba ten automobil zapůjčit. Někteří starostové se oslovili, že by chtěli to na jejich náměstí prostě ukázat. A, a, takže jsou vlastně, budou pravděpodobně teď jako vlastně různé, Důvody a momenty, kam ty automobily budou směřovat. Instalaci Maxima Velčovského můžete vidět v Praze na Mariánském náměstí v rámci desátého ročníku Signál festivalu. Poslední moje otázka dneska: kdy bude otevřeno muzeum všeho Maxima Velčovského? Jako On to nebude jako moje, ale já, já Foscháním jako partnera. Už mám, jsme se tady jako s, s, s jedním čo, člověkem, který vlastní muzeum nebo ho založil, tak jako říkala, že ho to fakt jako zajímá a že vlastně to muzeum všeho je. Já jsem jako ten jsem formát kdysi zahlídl někde takým britský zakladatel jako v Paříži něco otevřel, ale on to nebylo vlastně muzeum všeho, on to, tam dělal výstavy jako všeho možného. A já si myslím, že by, že v tom matrixu vlastně věcí, do kterého vy můžete objevit spousta vlastně věcí a že tady takováhle jako obří vetešárna jako Teď jsem to monu říct, monumentální že když, chybí. Je, že, když vstoupíte normálně do vetešnictví, tak to je muzeum všeho, všechno. Je, je, ale tohle by mělo být jako více institucionalizované, protože vím si, že existují fantastičtí lidé, kteří třeba sbírají celý život keramické tašky jako na střechu, nebo sbírají elektronky, nebo žárovky, nebo automobily, nebo hřebíky, nebo prostě připínáčky. Pak e zemřou a jejich rodina to vyhodí. Přesně, a to se mi stalo a několikrát. Já jsem často u těch potomků jako ty věci sbíral. Zeptal jsem se, váš dědeček byl skvělý umělec, Zbylo po ním něco a oni mi řekli, před týdnem jsme to vyhodili. A to by to byl jeden z důvodů, proč jsem jako určité věci začal sbírat. Takže kdy bude muzeum všeho? To já ještě vám neřeknu, protože on to, to je prostě docela, docela voříšek a docela dost práce. Můžu vám nějak pomoct? Mám má, má málo, ještě, ještě nemám ty správné partnery s kamionama a z, z, se sběrným dvorem a s pořádným barákem, kam by se to dalo umístit. No, možná jsme teď rozpoutali něco, o čem ani nevíte. Designér Maxim Velčovský byl dneska hostem radiožurnálu, tak díky za to a ať se vám daří. Díky za pozvání, hezký den. Lucie Výborná přeje hezký den, potažmo pěkný víkend, ať se dneska daří i vám.